Termální řeku jsme si moc užili. Cestou zpět jsme šli už v úplné tmě a do kempu jsme dorazili až kolem půlnoci, ale vůbec nám to nevadilo. Další den byl naším posledním. Měli jsme v plánu navštívit hlavní město Islandu, Reykjavík. Naší první zastávkou byl nenápadný dům, ve kterém se v roce 1986 setkal tehdejší americký prezident Ronald Reagan s Michailem Gorbačovem, aby zde podepsali smlouvu vedoucí k ukončení studené války. Poté jsme pokračovali k vyhlášené restauraci s ovčím masem. Ač je Island ostrovním státem, ryby se tu moc nejí. Místní lidé se živí hlavně ovcemi. Ty jsou zde v obchodech dokonce označovány podle místa, kde se pásly. Dle této lokality se rozlišuje jejich chuť. My jsme chutnali místní jídlo, které vypadalo jako kebab a masové kuličky. Ať jsme původně měli z ovčího masa trochu strach, protože má charakteristický zápach, který všichni považujeme za nepříjemný, byli jsme moc spokojeni. Všechno bylo výborné a my jsme si opravdu pochutnali. Abych pravdu řekl, tak je Reykjavík krásně čisté město, ale bohužel nás architekturou nijak nenadchl. Určitě je tu pár míst, která jsou hezká, ale ve srovnání s ostatními evropskými městy se jedná spíše o klasické severské městečko. Na náměstí jsme se zastavili v cukrárně, abychom ochutnali místní smetanové zmrzliny a zákusky. Tohle Islanďané opravdu umí. Po celých 10 dnů jsme obdivovali místní mléčné výrobky, které mají opravdu vynikající. S naplněnými bříšky a uspokojenými chuťovými pohárky jsme se přesunuli k jedné ze 2 největších turistických atrakcí v Reykjavíku, Rainbow Street. Jedná se o ulici pomalovanou duhovými barvami, kterou obklopují obchůdky se suvenýry a kavárny. Po této ulici jsme došli k nejznámějšímu islandskému kostelu, Hallgrímskirkja. Se svými téměř 75 metry se jedná o jednu z nejvyšších budov na Islandu a je ikonou celého ostrova. Poté jsme se chtěli jít podívat k observatoři Perlan, kde měl být krásný výhled na město. Po příchodu jsme zjistili, že na vyhlídku potřebujeme vstupenky do celého planetária. Když už jsme tu byli, tak jsme to zkusili. Nakonec jsme byli moc rádi, že jsme šli. Hned za vchodem nás nasměrovali na krásnou přednášku o polární záři do planetária. Poté jsme se procházeli expozicí s celou historií Islandu. Ve spodním patře se ještě nacházela expozice s vysvětlením celého principu geotermální energie. V druhém patře jsme procházeli kolem stěny plné umělých papuchálků. Zde se nacházela expozice zaměřená na veškerý vodní život na Islandu. Byly zde interaktivní stoly, na kterých si mohl člověk pomocí tohoto černého kolečka najet na jakýkoliv prvek v obraze a pomocí otáčení se mu objevovaly zajímavé informace spojené s tímto prvkem. Tady byla například kachna, u které bylo ukázáno, že se živí rybami, které dále požírají plankton. Dále tady byla akvária s různými vodními živočichy, informativní expozice a hra, která se ovládala tělem. Za úkol bylo sežrat co nejvíce potravy a vyhnout se nástrahám, které se do vody dostávají převážně díky lidské aktivitě. Ve druhém patře byla ještě expozice o ledovcích. Opět zde byly moc zajímavé interaktivní stěny, které se ovládaly pomocí těla. Stačilo prstem ukazovat na jednotlivá políčka a následně se objevovaly nové a nové informace. Zde jsme se dozvěděli plno nových faktů o ledovcích.
Kromě interaktivních expozic tady byla také časozběrná videa, která ukazovala historii ledovcových splazů. Sledovat tato videa bylo poměrně deprimující, však posuďte sami. Poté jsme přešli k otočnému kolu, po jehož obvodu byl každých 10 let zobrazen aktuální stav největšího islandského ledovce spolu s rostoucí průměrnou teplotou vzduchu. Když jsme se konečně dostali na venkovní terasu, místo krásného výhledu na město nás zpátky dovnitř zahnal déšť. Šli jsme se tady podívat do ledové jeskyně, která se nachází v přízemí budovy. Součástí tohoto 5patrového planetárního komplexu je uměle vytvořená ledová jeskyně, do které nás v rámci naší vstupenky pracovníci planetária pustili na neomezeně dlouhou dobu. Vzhledem k tomu, že v jeskyni bylo minus 15 stupňů Celsia, tak jsme se moc dlouho nezdrželi a šli jsme se alespoň mentálně ohřát do oddělení lávy. Tady nás čekala ukázka několika krásných fotografií a další krátká přednáška o historii sopečné aktivity na Islandu. V tuhle chvíli se náš výlet pomalu blížil ke konci. Z planetária jsme se šli podívat na večerní Reykjavík. A také nám chybělo ochutnat typické islandské jídlo, hot dog. U malého stánku s hot dogy, který by měl patřit k nejlepším v Reykjavíku, jsme si dali první hot dog. Byl to náš klasický párek v rohlíku, jen v takové té ležaté formě, aby se špatně jedl. A chutnal dost podobně. Zkusili jsme tedy ještě hot dog s trhaným ovčím masem, který už byl o poznání lepší. Tímto už byl náš islandský výlet opravdu u konce. Přespali jsme v kempu, druhý den jsme umyli a vrátili auto a letěli jsme domů. Pokud je to někdo, kdo stále ještě váhá, jestli se na Island podívat, my říkáme jediné. Ano!